Vybereme si obrázek. Upravíme a po úpravě si ho zduplikujeme Ctrl+J. Otevřeme si paletku výběru a na ní si zvolíme rozsah barev. Čím větší neurčitost, tím víc se vybere od stínu. Lepší je si vybrat barvu a poté vybrané barvy. Upravíme, tak to by to mohlo stačit. OK. Přidáme masku vrství. A na ní aplikujeme novou vrstvu výplně nebo úprav. A na paletce si vybereme odstín sytost. Pomocí jezdců nastavíme hodnoty. Čím více budou větší, tím bude i více zastřižené krajiny. Zde je důležité aktivovat tlačítko omezení úprav na jednu vrstvu, toto tlačítko. Znovu otevřeme vrstvu úprav a znovu klikneme na odstín sytost a jezdec světlosti posuneme až na 100%. Nezapomeneme opět tlačítko na jednu vrstvu. Protože zde vidíme, že je hodně zelené, která se nám nevybarvila, tak si znova celý proces opakujeme. Sloučíme do jedné vrstvy a znovu Ctrl+J, skopírujeme si obrázek, znova otevřeme paletku výběru, na ní rozsah barev, opět si dáme zelenou a znova vybereme odstín. Necháme takto asi. A teď se prakticky celý proces opakuje, to znamená maska vrstvy, na ní aplikujeme úpravy, odstín, sytost nastavíme asi takto, znova úpravy, znova odstín sytost a takto, protože jsem zde stisknul tlačítko na jednu vrstvu, tak jsem to musel znova udělat. No a vidíte, jak máme krásně ty zelené vrstvy zasněžené. Dál si upravíme abychom zde neměli tolik té bílé na tom zábradlí, aby trošku se nám odlišilo. No. Musíme střídavě mazat na obou vrstvách. Znovu sloučíme do jedné a poslední úpravy ještě si můžeme udělat. Zde. To je všechno.
Doufám, že se vám to líbilo. Hodně zdaru.